Takže čau a vítejte zpátky na podítku, kde vám dneska jenom v rychlosti představím náš nový merch. Nebudu mluvit o žádném literárním díle. A pokud se ptáte, proč kvůli tomu točím video a nemůžu to prostě jenom říct na začátku každého videa, odsuť až po Vánoce, že máme nový merch, no nejspíš proto, že to bude trošku komplikovanější. Protože celý náš nový merch, jsou to hlavně trička, ale i tašky a nějaké další blbosti, tuším, že plagáty, tak celé je to ručně dělané. No, s výjimkou triček, očividně, nikdo z nás neumí vyrábět trička, ale ty trička jsou dělané technikou Lenoritu nebo obtisku Lenoritu. To znamená, dělala to celé moje partnerka Veve, kterou nejspíš taky znáte z nějakých podcastů nebo z jednoho videa na potítku. A v podstatě to funguje tak, že vyrela dolina obrázek, který se potom obtiskoval na ty Trička. V zápětí ukážu, jak to vypadá. Nemám tady všechna talina, ale aspoň jedno na ukázku. Um, a máme tři různé obrázky a několik dalších kombinací k textu. Tuším, že máme tři obrázky a devět textů, ale jenom ukážu, jak to vypadá zhruba. Hmm. Nejdřív tady máme takového mravenečníka s, s mládětem na zádech. Já vím, že to je blbě vidět, ale prostě kamera. A tady je zrovna nápis Kazim Mládež literaturou. Ty nápisy jste si odhlasovávali na internetu, takže tak, ale půjdu kombinovat, vysvětlím v zápětí. Další obrázek, který máme, je s kostřičkou, to je můj nejoblíbenější. A tady máme smrt autora, s tím, že samozřejmě zrození autora, smrt čtenáře a další varianty. Opět ty slova autora a zrození a smrt jsou prostě veritá do linoritu, takže si dají libovolně kombinovat. A poslední obrázek máme tady mravrentníka z mrkví a pod tím je bůh mrkev, ale opět můžete si to nadizajnovat jak chcete, může tam být hmm, prostě kazim literaturou nebo cokoliv dalšího. Všechny ty varianty najdete na e-shopu, odkaz na něj je nepochybně pod videem. A pro začátek budeme prodávat jenom tady ty fixní designy, těch tuším 9. to mládež literaturou a smrt autora bůh a nevím, co všechno tam je, opět najdete to na internetech. Později si to budete moct i kombinovat, až vyprodáme skladové zásoby. A jak jsem teda říkal, v základní nabídce jsou vyplatěné tašky a plagáty, tam si potom ještě upřesníme gramáž těch plagátů a ale myslím, že přece jenom nejvíc půjdeme po těch tričkách, že jo. Ale někdy jste psali, že chcete i tašky, tak budou tašky. A teď teda, říkal jsem, že to je celý ručně dělaný, z výjimku výroby triček, to je pravda, a souvisí s tím několik věcí. Jednak je to hádám trošku dražší, než by bylo tričko prostě od dětí z Číny, je to za šest stovek, takže víte jak, bylo v tom hodně práce. A zároveň, ale co s tím souvisí, je, že zkrátka každý to triko je originál. Pojďme negativa přetavit v pozitiva. Jo, to znamená, že hm, sem tam může být nějaké vybledlejší písemko, písmenko, nebo může být vybledlejší nějaké místo na obrázku. Jo, ale zároveň to, že to je ruční výroba, tak to neznamená, že to je chybový. Jo, jsou tam jenom nějaké mírné nedokonalosti. Skutečně, já vím, že to trošku dělám srandu, ale každé to tady je originál. Jo, takže. Tak, ale máme i některé vyloženě chybové. To jsem se tady taky připravil ukázky, co všechno se při domácí ruční výrobě merče může stát. takže například, jak to vypadá, když se to fakt nepovede, tak tady zrození čtenáře musí být vykoupeno smrtí autora. Zrození se nám v podstatě ztratilo. nebo tady zase něčím kazíme mládež, kazím mládež literaturou, tak vidíte, že to kazím tam v podstatě není. A nebo co je úplně extrémní příklad, to si nechá pro sebe, že zkrátka se občas třeba netrefila s tím razítkem, jak tomu říkám, i když to je špatný název. A prostě chudák mravenečník k nám jde přes, přes výstřih. Takže smolík. Uh, nevím, jak říkám, buď to dáme kamarádům ty trička, co se vůbec nepovedly, nebo, nebo, je pošleme tím z vás, o kterých vím, že nám píšou kousavé komentáře, za plnou cenu samozřejmě. Případně o ně můžete licitovat. To je nepochybně modrý Mauricius a jednoho dne to prodáte za 10 000 korun. Kdo ví. Ale nic takového, co jsem mi ukazoval, prodávat nebudeme. Prostě ještě připravil jsem si, nebo teda, bylo mi připraveno příklad z toho, jak vypadají ty trička, který budeme prodávat za plnou cenu. Tohle teda ne, protože to je taky moc vysoko vytisklý, ale vidíte, že třeba tady u toho to ta smrt, tak toto se mírně ztrácí. Jo, tohle se prostě může stát, pokud to budete ochotný zkousnout, tak... Dobře, pokud chcete mít dokonalou práci, tak bohužel u nás to radši nekupujte. Ale koukal jsem na to a většina těch triček je fakt jako v pohodě úplně. Jak říkám, občas je jedno písmenko mírně vybledlý, ale to neznamená, jako, že by nebylo čitelný nebo něco na ten způsob. A jinak celkově ta kvalita je taková, že ty barvy nezůstávají na povrchu, ale vsakují se do materiálu. což v podstatě znamená, že jako můžete to žehlit, můžete to prát. I ta barva je jako extrémně trvanlivá, tomu by se nemělo nic stát. No. A ještě teda tohle všechno zjistí ten, zjistíte na e-shopu, ale uh, ty nápisy jsou černý, takže barevně ta dostupnost jenom prostě je světlý barvy pastelový. Nebo, uh, myslím, že nejhezčí to je na těch šedých, ale uh, bledě modrý se myslím, že taky jsou pěkně čitelný a i to červený, pokud teda zrovna není natištěný přes límec, tak myslím, že i na tom to jako vypadá celkem dobře. Um, s tím, že pokud jde o barvy triček, tak v podstatě si můžete vybrat cokoliv, ale tady už to nebude jenom, jenom na nás. Záleží, co bude mít iShop, e ze kterého berem trička na skladě. A ještě jedna věc, poslední, co se týče kvality, tak jenom pro alergiky máme kočky, jo, takže může obsahovat stopové množství chlupů, takže před prvním použitím důkladně přeprat. Ono, no, vždycky byste to měli důkladně přeprat, ale pokud jste alergici, tak, tak tím spíš. A co to ještě mám za poznámky? Jo a poslední věc, distribuce. To je taky trošku komplikovanější, ale my teďka máme ze začátku připravených nějakých 60 triček, různé varianty, prostě ty tři obrázky a různé kombinace nápisů, ty můžeme poslat prakticky do týdne, no, to, to bude chodit hned, když si to objednáte, ale pokud budete už si potom chtít vybrat vlastní barvu trička, kterou nemáme na skladě, tak zkrátka musíte počítat, že to potrvá třeba ty 2-3 týdny. Pokud si potom budete chtít sestavit vyloženě vlastní tričko, což opět jde to udělat, máme ty linoritový razítka, takže vám můžeme udělat v podstatě cokoliv. Že jo. Můžete mít prostě vepředu jeden obrázek, vzadu jeden obrázek a pod tím prostě kombinaci různých nápisů. No, to bude dražší samozřejmě, tuším, že za litra to je nastavený, protože opět je s tím prostě hodně práce navíc. A a tak, a samozřejmě potom, eventuálně, když by to mělo úspěch, tak vám VV může udělat v podstatě cokoliv na zakázku. Ale asi se dovedete spočítat, že pokud by kvůli vám vyhřezávala celý Linux, tak prostě to bude pálka, že? Jo? Prostě práce je drahá. No. A myslím, že to je asi relativně všechno. Uh, myslím, že až potom spustíme už tu výrobu podle těch va vašich vlastních designů, tak na to uděláme ještě nějaký další video, kde to zase vysvětlím. Ale tak, takže kupujte, je to krásná práce. A taky čekněte stránky VV. Na Instagramu má Instagram účet Chrám chaosu, tam najdete spoustu jejich krásných obrázků. A když už budete na Instagram, tak se můžete podívat i na pana Bulbasmašku, tam je spousta mých méně krásných obrázků, ale zase, zase jsou vtipný. Dobrá, takže tak, čus.